Jonášku, řekni čau ty lidi. Joni, řekni čau ty lidi. Slyšíš? Kam jdeš? No ale řekni čau ty lidi. Čau ty lidi. Řekni lidík, ne lidi. Řekni dneska je. Šok. Ne. Co je dneska? Ne. Ta. Ne, dě. Dneska není sobota. Sobota. A co je? Není pátek. Ale. Dneska není pátek. Ne, pátek. Není. Je ne-dě. Neděle. Neděle. A kam jedete s tatínkem? Nevím. Pro? Pro trampolínu. Pro trampolínu. A máš naopak boty. Patří tam druhá. Sundej si to. Patří tam druhá. Patří tam druhá. Čau ty lidi. Dneska je neděle. Kterého je dneska 25. Léva. Myslím. Je dneska 25. A my jsme včera byli na oslavě, tak dneska máme takový odpočinkový den, ale Jonášek pořád básní, že chce trampolínu, protože chodí tady pořád k sousedce a Amálce na trampolínu. Tak s taťkou vymysleli, že ji teda konečně pojedou koupit. Že, Jondo? Ty jsi zvrtnul nožku, že? Jo. Musíš dávat pozor. Tatínek je na záchodě a přijde. Takže já půjdu pouklízet a oni mezi tím půjdou koupit trampošku a potom ji budeme stavět, takže to budeme všechno dokumentovat. Co řveš? Mají asi trampolínu. Tak tady čekej, jo? Tatínek už přijde. Tak, čau ty lidi, už jsem tady a já, takže my s Jonáškem fičíme teda pro tu trampošku. No. Protože Jonášek fakt o tom básní a dříve nebo později bychom ji stejně koupili a je teďka celkem za dobrou cenu, takže fičíme. Dneska je krásně, takže možná, že dneska přijede i bracha se švagrovou, uvidíme, ještě to nevím, ale my teda půjdeme stavět tu trampošku potom. Já ještě jsem chtěl tady strunovkou, sekačkou posekat tady takový ten bordel, co tady je. A ještě potřebuji ten ořech sundat. Jo, ale to budu muset až s brachu, že on bude tahat lanem a já vlastně to naříznu a spadne to, no uvidíme. Joni, tak co? Tak co? Nevím. Tak jedem pro ní? Tak já jdu sám. Ne, já jdu sám. Jo? Maminka už jde. Maminka je doma, maminka bude uklízet a... Ova. A... Co to bylo? Drž se. Co to bylo? Tak. Co to bylo? My už s Jonáškem jedeme, že Joni? Už si vezme trampošku, že? Už si vezme trampolínu? Já tady musím držet Jonášku. Jonášek si veze trampošku, že? Tak, teď bude skok. Pozor. A, oh. Tak, vystupovat. A skok. Skok. Tak, pojď. Já to sám vezmu. Sám? Ježišmar, pozor na nohy. Dobré, tak. Dobré. Stačí, dobré. OK to je. Tak, klíček, kde máme klíček? Pojď, tak, naskoč si tam. Tak. Tyjo, náročné jednou ruku natačet a druhou ruku vezde ještě vozík. Ale zvládli jsme to. Tak, hačni si tam, jo? Hačni si tam, šup. Hačni, no. Takže my už jsme s Jonáškem přijeli a teďka zvažujeme, kam to dáme, tu trampolínu. Ale já myslím, že by byla někde optimální tady, jako jak je ten ploteček, že bych ho trošku zrušil. A tady bych tu trampošku dal někde asi.
protože tady se nám nikde nevleze, tady máme stůl, že je grill, to. Takže asi někde tady do těch míst, jakoby, jak je ten plot, tak tady by byla třeba někde čtvrtka toho, té trampoliny, no uvidíme, no. Uvidíme. Tak jdeme na to? Jo. Počkej, posunem tady sekačku, posunem. Tak, jdeme na to. Čověče, vy jste ho přeříz. Běžte dál. Jo. Pozor, Jonašku, tatínek to řeže. Ale asi to nepřeřeže. Přeřeže. Hej, ty to nějak pláškne. Však jo? Pláškne, no. Tatínek to musí rozdělat, víš, první. Ještě jeden. Hej, to Michale. Hej. Hej, Michale. To zlomíš. Nezlomí. A dej si do pusinky, jestli chceš stavit trampolínu, jo, Ham? Tak. Já to zlomíš. To nezlomí. Nezlomí, neboj. Hej, Michale. Říkáš Michale. Toto jde, já to bude dělat. Jdeš dál. No, já to dobře se dám. Dobré, už nemusíš. Stačí. Ty si taky pajtak na to vemeš. Pane bože. Jonda vždycky hambr. Jony, udělej hambr. Super. Přijdeš. Co to je trampolína? Pozor. Musíme ji postavit. My tu furt jenom snášíme nějaké hrampadí na tu zahradu, že? Jo. Ještě, že jí máme takovou velkou tu zahradu. Joni. Ne, to nevytahuj teďka. Jonašku, ale teď mi to nevytahuj, a pak jde potřeba něco. Já pak dobře věce, co? A jo, to je trampolína. Trampolína, budeš skákat? Konečně budeš mít svoji trampošku. Dívej. Buď jsme museli chodit Taková. K babičce, že? Fajná. Nebo k Amalce. Zima je. Jonašku, a co to je? Nevím, to je asi to trampolína. Řekni trampolína. Trampolína. Minimálně dvě dospělé osoby. Minimálně? Maximálně, ne? Minimálně dvě osoby. Jak minimálně? Tam je napsané minimálně? Jsi nějak spletli, ne? Minimálně dvě osoby to mají stavět. Jo, stavět. Ale ty vydáš za dvě dospělé osoby, tak si zvládneš s tím poradit sám. Nebo Venca ti pomůže. Že Venco? Mami! Co je? Já nemusím si napít. Napíš se džusiku. Maminka mi pak taky tady hodí pivko, že? Jasně. Že jinak, jak jsem říkala... Tatínek je dneska hodný. Jo, tatínek je nejhodnější. No. Jak jsem říkala v minulém vlogu, že Jonášek je bez plínek, tak už je fakt úplně bez plínek. Už aj kaká do nočníku, že Jonášku? Co děláš do nočníku? Kakáš, tak tlačíš? A pak co uděláme s tím hovínkem vždycky? Nevím. Vážeme a tak a bude bavit. Vždycky ho hodíme do zachoda, že? Podíváme se na něho, splachneme a uděláme mu papa. Že jo? Doufám, že to vydrží něco. Takže jsme už bez plínek a i na noc. Jonášek je šikovný, večer se jde před spaním vyčurat a vydrží až do rána. Že Jondo? A vždycky ráno, mami, rychle, já musím čurat. Že? Co to jelo? Co to jelo? Auto? Ne. Jonášku, co to máš? Mám povinu.
máš schůdky na trampolínu? Ještě to musíme... Tatínek to musí poskládat, že? Jsme tady na to museli udělat místo, chceli jsme oddělat kus plotku. Ty jsi tady mi posekal jahody. Tady byly jahody lesní. No kdo ví, jestli byly lesní. Kurde, byly, tady jsou. A já jsem se dívala, že už tam měli krásné plody a ty jsi mi je posekal. Marné. Tak marné, no. Musíme si zasadit, Jonašku. Příští rok, dneska jsme se na to, nebo dneska teda. Rozbitelně, ale. Loni jsme se na ty jahody, ježiš, dneska loni, já jsem moje mimo úplně. Letos jsme se na ty jahody a zahradu vyprdli, protože to ještě nemáme, ale příští rok si chci nasadit. Chci nasadit rajčata, cukety, jahody, hrášek, samé dobroty. Musíme koupit nějaké keře, že? Nějaký rybíz, angrešť, maliny, ostružiny. No a jahody nám taťka posekal. Teďka nám posekal jahody. Ne, nevadí to. Nevadí. Ne. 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 Tady počekám jahody, víš? Tady si počekám, vidíš to? Vidím. No. A ty si plakala tady o jahody, vidíš? Já jsem neplakala. Ne. Ne. Tak no, to vidíš. Já jsem to jenom říkala, že tatínek posekal, víš? Ty si tady hraješ? Ty neryješ díry dneska? Co se ti stalo, že neryješ díry, že si hraješ s balonkem, co? Žlutá si zas celá od něčeho. Oni tady nemají napsané, jako které si ho mám použít, ne? No, si asi musíš domyslet. Pršti, Slave. Máš tam zuby? Máš tam zuby. Ty, teď spadneš, ty si mě. Ne, ne. Bych mohl, že? Prý uf. Uf, uf. Ty to máš jak ty babičky staré, takový ten, jak se tomu říká? Nevím, jak se to má spojit. Vozíček, nebo ne vozíček, takové ty, jak oni chodí o takových těch, nevím, jak se tomu říká. Já nevím, jak se to spojit. Povalej se, povalej. Kde máš balonek? Kde máš balonek, Wendy? Kde máš balon? Povalej se. Panička ho vzala? No ty vypadáš. Ježišmarja. Ty vypadáš. Ty jsi pes basketvilsky, čověče. A už jde do díry. Já to nechápu. Už jdeš do díry? Nechápu. Ne. Ty nechápeš? Proč to nechápeš? Oni tam nemají vůbec vyznačené, jako jak se to má upevňovat, ne? Prostě chápeš to jako? Hej, není to nějaké ne, to tak má, že? Chápeš to, že oni to nemají tady vyznačené, jako? Nechápeš to. Jonašku, řekni, nechápeš to. Nechápeš to tady? Ne. Ne? Já se na to podívám. Tak se na to podívej. No, tak to. Jak to mám teda udělat? Řekni tatínkovi, jak to má být. Jak to má být? No, jak to má být? Tak, nebo to? Jo, takhle, aha. Ty máš to úplně jasno, že? Tak, podívej se na to, vem si jiný ten. To máš ten. Ve slovenštině, to je v pohodě. Možná, že ve slovenštině to bude napsané líp, víš. Vysvětlené. No, vy jste dvojka teda. To bych chtěla fotku. Pat a Mat zkoumají návod.
taky, Jonašku. Já to máš. Dej to tatínkovi. Počítej mi, Evi. Už se nám to rýsuje. Já to máš. Počkej, počkej, počkej. Na voláče je na dole. Už nevím, co tam dobře, víš? Tady to. Patrně, jo? Ať si něco neuděláš s tím. Já to máš. Já to máš, tati. Jo. Hej. A další ještě, jo? A já sudky tam taky dáme. Tak my budeme dneska skákat na trampolínu, teda. Podáváš to tatínkovi? Podávej, ty jsi šikulka. Tak dlouho Jonášek chtěl trampolínu, až se dočkal, tak ji dneska konečně bude mít. No. Jdu připravovat za chvilku masičko na špízi, na obídek. Kluci to tady mezi tím dostavějí. Ještě druhou. Třetí, čtvrtou, pátou. Ještě druhou. Ještě, že máme takového pomocníka. Ještě druhou. Teda ty jsi pomocník, ještě, že tě máme, Jonášku. Ještě druhou. Ještě, že tě ten taťka má, že? Pozor. Pozor. Ty se zbouchnul. Tyjo. Jo, počkej. Ještě druhou. Ještě druhou. Dej, to je takový hák, podej mi ho, prosím tě. Na stole, na stole, je takový hák. Na stole. Hák na stole. Asi to bude tady toto. To bude tady toto? Jo. Toto? Jo. Jeden, dva, tři, čtyři, pět, šest, sedm, osm, devět, počkej. Jeden, dva, tři, čtyři, pět, šest, sedm, osm. No. Jo, to se takhle dělá, jo. O. Tak. Na. Tatínkovi to dej. Na. To dobré. Já mám tak napřeskat. Kdo potom šlapal už tady? Johninho. Teďka tady dělá takové masakry. Víš to tady takové nějaké? Ne. Dobré. Že si to nesedne? Jo, už si to sedlo. Aha, víš to, už si to vyrovnalo. No. To se vyrovná. Ještě dohou. Že to vydrží tady toto. Jako. Počkej. Taťko, dělej, ne? Co se s tím tak páráš? Já už chci skákat. Ale teda se tady vyšklebilo, úplně se úplně ohlo, hej. Nebo se mi to zdá, to se mi asi zdá. Co ti asi zdá. Stejně to je takové zvláštní věřit jenom takovým drátkům, že? No právě. Já už nemůžeš? Už nemůžeš. No nic, tak já jdu nachystat ty špízy. Já jdu nachystat ty špízy a vy to tu mezi tím dostavějte, jo? Ten co zase rije. Jsem mi chvalila, že nerije, ale zase rije. Tam někde vzadu. To je krtek, a ne pes. Takže my jsme teďka upevnili šrouby lehce. Tady jsme přidělali tady tyhle ty tyčky. A potom to bude muset někde posunout každopádně tu trampolínu, protože ji máme křivo teďka, ale to se všechno vychytá, to bude v pohodě. Asi spíše ji možná dáme trošičku více k tomu grillu, nebo možná tady více, uvidíme ještě. No a teďka jdu vlastně dát tady tuhle takovou tu ochranu před těmi pružinami tam. Takže jdeme na to. Tak já už jsem vyrobila špízy. Jo, počkej, už to bude, Jonašku. Takže budeme už grilovat. A mezi tím, taťka už to tady skoro má hotové. No. Co to tu je za tygra malého? Já ti pula.
Jonaško, víš, kolik já chci věcí? Já chci hodinky s vodotryskem. Jonda se nám změnil... Já to schovám, tu trampolínu. Jonda se nám změnil v nějakého... Nějakého toho. To tak dělali ty dinosauři v tom. No, ale takové to... Ty skřeky. Mami! Mami! Já už jsem ve fázi, že už mi chybí jenom přidělat tady ten spodek. Vlastně. A bude to kompletka. Jo, a ještě vlastně musím na tady na toto, na ty tyče takový ještě návlek, tady ten zelený. No a za chvilku to bude. Takže tak, no, dělám to zhruba prozatím tak, já nevím, asi 2 hodinky. 2,5 plus minus. Dělám to precízně, pěkně pomalinku, ať na něco nezapomenu. Ať je to bezpečné a v pohodě. Takže jdu to dodělat a ukážu vám to, jak to bude vypadat. Oni jsou černomodré. No? To nevádí, to je jedno. Zase, víš co, zase to více takové k té trávě a to, že? Jonaško, ještě ne. Tak ať tam jde, ne? Ale tak to není dotáhnuté ještě. A to nevadí. Vypadne tu, ne? Ale nevypadne. On tam nic neudělá, ježíš. Tak ho tam pust. No tak pojď. Jak spadne, tak je to na tebe. Jonašku, pojď. Nesmíš na tom skákat teď ještě. Ještě ne, protože bys tady spadl, víš? Jo. No, jenom můžeš si tam sednout, jo? A můžeš tam být. Ne, já si tam skákat. No, ale tatínek to musí upevnit. Jo. Tak, teď se dobře nechal Evši. A Evča provlíká vlastně tu boční síť těmi oky. A strašně jí to baví. Takže já ještě potom, jak to Evča domotá, tak já musím ještě vlastně to dotáhnout všechno a je to hotovo. No a tady už máme hotové špízy. Některé jsme málem spálili, jak jsme úplně v té práci, v tom pracovním nasazení. Jony, ty už se těšíš tam? No, je, to jede zpátky. Je to trošku z kopce asi. Je dobré, že to má zips do L-ka, takže je to taková pojistka, aby se to neotevřelo. Počkej, já ti ho pošlu. No. Jany, už máš hlad? Jo, hlavně, že říkal, že... Už chceš masíčko? No a takhle bys tam spadl, vidíš to? Tak, pěkně, tak, sám? A Jonašku, prosím tě, kde máš botičky? Tady, já je tady vidím, tady jsou. Tak si je vem. Jo? No, ale vem si botičky, tam tě píchne něco do nohy a půjdeš paní doktorce. Vem si botičky. Tady jsou, tady jsou. Tady. No, pozor, tě něco nepíchne. No? No, tak si jim rychle botičky. No, jinak bazén zatím jakoby není možnost využívat, ale jelikož není horko, tak se mi ta voda drží, že jako je tam jenom kal, ten se vysaje, to je v pohodě. No máš to opačně, no, tak si to sundej. Tak, a dej si to na druhou nohu. Tak, super. No a Evča stále mota. Evi, motej. Joni, líbí se ti ta trampoška? Taková zelená, že? Tady, počkej, já ti to tady dám. Takže my teďka už začínáme jíst. Nemáme hůru. No dobře, tak pojďme tady, jo? Máme tady všechno na stole, už připraveno. Ne, to máš ještě, co to máš, svačinu ještě, že?
jsem ti říkala, jdeš Vencovi. Venco, pojď sem. Tam je. Vendulo, na. Honem, honem. A dějte se, jak ona teďka, jo vlastně ne, tam není už ten plotek. Tady máš na zemi chleba. Hej, to je takové lepší bez toho plotku, že? Mami. No. Ty budeš papat špíz? Jo, mám. Hmm. A s chlebíčkem? Tak. Nebudu. Jo, to jsem vzal to, jo? No. On chtěl s pepinou. No, bo s tím tady házel všude. Dají židičku. Však máš židičku. Je, tak jít i skarlík. Já dívu. Však máš špízek. Ty jsi vzala ten nejspalenější snad asi, ne? My ne, když tak. Se podívej, který není nejspalenější. No tak jako ostatní nejsou spálené, ten není spálený. Spadly ti tady dvě cukety. Máme hotovo. Akorát teďka jsme zjistili takový jeden error, že máme opačně tu síť, že vlastně tady ten šéf měl být zevnitř, protože zevnitř to vypadá jakoby takto. Jo. Ale jakože přehazovat už to nebudem prostě, no, už to necháme tak a potom se to musí sklidit na zimu. Takže příští rok to dáme správně, že? No, ale tak nevadí to, ne úplně nějak. Co? Tak si polož, no. Tak co, jsi spokojený? Jsi spokojený s tom, s... Dobré, tu jinech. Ještě druhou mi dej. Dík. Tady mají děti na mě. A na prdel. Tak co, super to je? Jo. Je to šupa? Konečně? No. Takže super, Jonášek je spokojený. No já musím tady ještě nějak pořešit ten plotek. Já ho asi dám jakoby za to. A... Co? Jo. Tak, další pavouk jde tam. Ježiši, na to moje vysíklo. No? Poblíju. Poblíju, bo mě bolí žaludek už 2 dny. Dobe. A na prdel. Tak. Ty jsi tam dobře napnuté, že to nepraskne, hej. Jak to, že to nepraskne? Ty vogo, to je masakr. Že to udrží jako. Že to udrží, že? No, to bychom rozkakali hodně rychle asi. Běž dolů aspoň. Běž dolů aspoň. Běž dolů. To je jenom pro Jonáška, že? Jo. Tak běž. Tady jde vidět, jak jsme to špatně. Hej, ale já nechápu, jak to může, být špatně, ale obráceně. Jak to, že to je obráceně? Ale jak? Na ruby. Jo, jenom jako přehodit to, jenom jakoby, že? Tak jak když slečeš tyčko a máš ho na ruby, tak ho... No. Co děláš? Co ty tady děláš? Ty tam máš nohy, proč? Vylez. No?
Teď ti tam zůstane ta noha, že? Nedělej blbosti. Nedělej blbosti, Jonášku. No, vytáhni tu nohu. Honem, šup. Už to nedělej, tam ti zůstane noha a bude zle. Tak jelikož maminka nemůže skakat, protože jí bolí žaludek, tak skače Jonda s taťkou. A říkali jsme, aby jsme náhodou zítra nejeli pro nové, novou gumu, nebo jak se tomu říká, nové plátno. Plátno. Já mám strach úplně, že to praskne. Ne, to není zas tak strašné. A jsi skoro na zemi, ne? Ne. Pár centimetrů ti... Tak teď to bylo dobré. No. Je to dobré. Ježišmarja. Tak to nemůžeš, Míšo. To nemůžeš. To, se, to se úplně celé zakolibalo, jo. Fakt? No. Hej, dáme bacha, ať ho to neodmrskne, víš? Počkej, stoj. To je strašné. Drží to? Jo. Drží to, hej. Jedna noc se ne 150 kg, Evi. No. Já se nemůžu ani smát. Ustavem prý pro testování nějaké. Ustavem, jo. To musí vidět, děj, ne? Já jsem si uvařila feniklový čajík. Protože mě už 3 dny nějak blbě. Mám nějaký podrážděný žaludek, takže se musím dát dokupy. Mně už bylo dobře, mně už to bylo odpadku, jenomže jsem dneska sežrala ten grilovaný špíš. Teda jako jenom maso, ale prostě zase to bylo nakořeněné a všechno, takže opět jsem skončila jenom na čaji a na suchém rohlíku. Pecka. Tak, Jonášek už se šel koupat, já už tady jenom relaxu krásně, že si dojídám můj špíc tady. A právě na Instagram dávám západ slunce, protože mi tady fakticky každý den, pokud je teda pěkné počasí, máme takový krásný západ slunce. A je to úplně paráda, pohodička, prostě nedělní siesta. Takže to bude pro dnešek úplně asi všechno. Trampolína je poskládaná. Akorát máme opačně tu síť, že tady ten šéf, co tady je, by měl být jakoby opačně. Ale říkali jsme ze včeho, že to prdíme, že to nebudeme už prostě jakoby otáčet. Že to je jedno. No a jinak Jonášek se na tom vyřádil celkem dost. Já teda jsem tam taky byl, jak jste viděli. A udrželo mi to, takže super, v pohodě. Takže parádička, no a to bude pro dnešek asi všechno. Já tady dojím ten špíc a půjdu domů, půjdu si dát spršku a sednout si a nedělat nic. No a vlastně jít spát. Tak jo, mějte se krásně a vidíme se co nejdříve u dalšího videa. Čau.